Takže zdarec lidi, já jsem teďka akorát přijel před Sprout, jak můžete vidět. Čekám na Kamila, který sem jede autem a i když je to třeba jenom kilometr, tak mu to bude trvat o dost díle než mě, takže teďka budu čekat na to, až přijede a ukážeme vám, jaký je rozdíl mezi cenama v Whole Foods a Sproutsu a mimo to vám i ukážu, co tak běžně kupuju a jak tady ty věci vypadají. Tady někdo přichází. Kámo, čekám tu 10 minut už na tebe. No protože máš, vole, jsi opožděný. Suzuki, vole, 520. Suzuki Endeavor. Takže teďka jdem do Sproutsu, byl jsi tady někdy? Jo. Ne v tomhle, ale byl jsem v jasný, stejná věc. Dobrý, tak jdeme. Takže sledujeme Ektomorfa, jak si připravuje na svoji fyzickou... Kámo, oni nemají můj cheddar. Soutěživost. Kápeš to? Nemají jeho cheddar. Nemají můj raw milk white cheddar prostě. To není? To je nějaký poslední, tu mají nějaký posraný. Vidíš to všechno? Všechno to mám z toho raw milk white cheddar. No vidíš to, no poslední, asi ho vezmu, kámo, když je taky nějaký divný, co mě jinou zbývá. A tady na to ještě doma mám. Co to máme? Mozzarella? Takže tady můžete vidět různé sýry. Jak Sprouts, tak Whole Foods prostě na těch sýrách úplně lpí, jsou tady prostě různé druhy sýru, které jsou od krav, které jsou na celoročně na pastvě, jo, není to nic prostě nějakého, jsou zavřené nějaké v hale a žerou tam nějaké sýry. A mají tady odtučněné sýry, jakože tady. Jo, mají to strašně fat, hodně, fat-free no. Swiss cheese. Swiss cheese je plně nejpodobnější, jakože Idamu nebo něčemu, ne? Asi jo, no. Hermelín, jak se jmenuje. To jsou ty plastivé sýry prostě, no. Tak, jo, takže Hermelín. Sýry dneska nebudu kupovat, nepotřebuju, takže jdem dál. Zase ta cena prostě, to je všechno za to, za ten kus, jo, 5-6 dolarů, tenhle 9, jo. Což si myslím, že je všude na světě stejné, jo, ta cena toho sýru je takhle vždycky asi stejná, ne? V Česku jsou kámo, taky sýry drahé. Kámo, to je dražší, to dostaneš v Čechách. No dobře, ale když to jsme zase na český plat, tak ty sýry v Česku jsou taky drahé. No dobře, no, to, no nevím, ne? Sure. Tohle je super. To je... Čokoládový kokosový blík. Čokoládové kokosová voda, kámo, to je úplně nejlepší. Oni tady prostě tu kokosovou vodu dělají úplně, úplně ve všem. Prostě jakýkoliv příchu, tady je i kafe, dívej. Espresso, dívej. Jo, nitro, cold brew. Tady máš, kámo, cold brew kafe. To už taky do čeho. To je bez ničeho. Jaký je rozdíl mezi tím a tím? Latte. Ale vem si zase taková sklenička, prostě 5 dolarů, to je kolik? To je 120 korun kamo za jednu takové kafe. Zhruba. Jo, tahle kokosová voda s tou čokoládou, tahle je fakt super. Myslím tam samozřejmě to spousta cukru a tak, ale ty si ektomor takhle. Tady kámo, tady. Tady si to otevřeš a jenom se kvizi zobneš, už co? Jo, zobneš si a jdeš domů. A nemusíš to ani zobat, to si můžeš přímo nabrat do pytla, zjistit na ten pytel celý tady. Tady. Všude, a to máš vždycky, na kolik to je? Na libru, že jo? Jo, tady no, to je většinou libra. Je na půl kila na prostě, půl kila. Máš 14 dolarů. Jo. Jsi zrovna vybral ty nejdražší, Macadamia Nuts. A ty jsou taky hodně dobré. Jo, tady máte takovou sekci, která je, toto jsou jenom třeba ořechy na váhu a tak, můžete si vždycky vybrat, který chcete. Ty ořechy jsou strašně drahé, ale i když je to úplně stejný ořech, který je třeba ve Whole Foods, tak tady je levnější. Já myslím, že tady to je levnější. Je to nebo trošku levnější. Tady třeba na té Libě to udělá třeba dolar, jo? Nebo dolar pár nebo dva dolary, což prostě je rozdíl. A tady si vždycky můžete udělat své sandviče, víš co? Každý obchodák má prostě nějaký jídlo, jako ten Whole Foods měl prostě ty bary. Tady si uděláš svůj sandvič, co stavíš si a prostě vybereš si sýr, maso, jaký chceš. Tohle třeba mě taky hodně bralo ze začátku, když jsem tady přijel, že to bylo strašně jednoduché a celkem relativně levné, prostě za 7 dolarů máš celé kuře. Ale kámo, tak tohle třeba to je jako doma v Tesku, že jo? Teda v Tesku, no, jasný, v Tesku jste jak 3-4 dolary to kuře. Tady za 7, to, což není tak hrozný. Není, no. Není, a je to dobrý, jako jednou za čas pohoda. Jo, tady máte třeba různé semínka, jako lidi. A bločky taky. Bločky a různé další věci. Všecko se to kupuje na váhu a na váhu je to vždycky levnější než těch různých. Jo, zabalených věcí, jo, třeba když si koupíte, kolik tam stála ta rýže? 5 nebo nějak, no, a to byly 2 libry. Tady ta rýže stojí třeba, jo, 99, 89 centů, no, to je super, tak, jo. To je super. Takže tady si vezmete třeba, tahle kámo tam byla za 6,50,
libra, tady máš za 3, jo, takže je to nějakých 50 centů prostě levnější, jo, sice 50 centů tam a tam, jo, prostě čočka a všechno, fazole a další různé věci, jo. Tady právě rád kupuju všechno na váhu, dá se tu koupit i protein, ale je to izolát, jo, je to... Tady zrovna mají to sojový protein jenom, ale jsou různé mouky a podobně. Všechno je v galonu. A vy co největší neřez ve Sprautsu, pojď sem čukat. To se nedá bombony tam má. Kámo, ty bombony, to se nedá projít. To je jak vole Sugarland. To je přímo úplný Sugarland. Tohle všechno jsou jenom bombony prostě na váhu. A tyhle jsou jako... Ty si říkáš, jsou nejlepší no. Tyhle. Milk chocolate almost, ty to jsou nejlepší. On tohohle regálu se nedá projít bez toho, jak jste si něco koupili prostě, ať to jsou třešně v čokoládě, nebo cokoliv v čokoládě, prostě všechno v čokoládě je dobrý. Trošku ti to ujel, ale jsou fakt dobré. Takže asi zase objem jsme začali. Jo, takže tohle je taková moje oblíbená sekce, které se snažím vyhýbat, ale vůbec se mi to nedá říct. Mm-hmm. Jsou výborný, tyhle jsou fakt lepší. To je hřích, tyhle si nevzít je hřích. No a tady třeba, co se mi ve Sprautsu líbí, třeba v tom Holtuc, nevím, jestli jsem to viděl, tady je jedna taková obrovská sekce a to je všechno jenom vitamíny, minerály, proteiny a blablabla, a to všechno na jednom místě takhle naházené. A je to prostě úplně, i ten výběr kávy, jo, třeba tady o hodně větší, než třeba v tom Holtuc, co jsme viděli, tam byl jenom takový menší jeden regál a nic moc, ale tady prostě máte úplně všechno. Tady... Kámo, to kafe je super. Kde škoda to tady mlíte? A to je podle síly, víš, jak to kafe je silný, od celenýho až tam. Přesně, no, jako to kafe je tady fakt super, ale když třeba se díváte na tyhle věci, tak tady je úplně všechno, každá prostě bylinka, ten extrakt z té bylinky, je tady v těch různých tabletkách, nebo je to přímo jakože liquid, jakože kapalina, a je to, tady fakt najdete úplně všechno, tady si můžete podívat. Tady máte fakt úplně všechny, jo, etinace a všechny bylinky nebo všechny věci, včetně kořenů, tady máte ginger a všechny tyhle věci. Jo, to se dá všechno koupit. V tom Whole Foods je to taky, ale zase je to hodně drahší a konkrétně tam, kde jsme byli, jsem to neviděl, jo, ale asi to tam někde je. Tohle je jenom prostě superfood a raw a také věci. Co se týče prostě raw probiotika a podobně, tady nahoře máte třeba kefíry, různé takové balíčky. To je prostě nějaký kefír úplně fermentovaný, jo. To je taková malá blbost, stojí to nějakých $5, je to úplná taková cokolinka. Ale jinak, co se tady dají koupit, tak jsou tady různé probiotika, dají se tady koupit různé velké flex oil a další takové věci. Plus se tady dá třeba občas koupit i včelí pil, anebo včelí chléb, tady má třeba pil. Včelí pil? Jo. A tady máte různé ty prostě ty probiotické bakterie a tak. Což je úplně super, myslím si, že v Česku je, existuje něco takového, kámo? Ale jsou tam nějaký zdraví obchody, ale... Ale jako tak přímo, že přišel do Teska a tam by to bylo. Tam jsme Teska ne, jakože v obchodácích to není jako potravina. Jako, abychom si rozuměli, my třeba teď nejsme vůbec obchodu typu Tesco. No, obchod typu Tesco je třeba Target, že? Jsme prostě v normální potravinách tady. No, já bych třeba řekl něco jako Globus možná, ne? Globus je asi lepší obchod, ne? V Česku. Takový ne, takový spíš menší, jaký lovíš, takový menší lokální, ale ono to je velké. Takový hezký Albert. Jo, tak mnoho hodně hezké. No my jsme, tenhle obchod je velký jako Lidl, ale no. Sortimentem zboží nevím, k čemu to přirovnal. Samozřejmě pici a tak, ale kam víc, co je nejlepší. Pice musí být. Teď ukáže tu Vincentku, oni tady určitě mají. A pokud nebudou mít Vincentku, tak budou mít jenom normální vodu. A my to ukáže si stranu, to je skoro nic. Ale jo, hej, oni tady si dělají srandu. Tady je pěkný výběr čeho. Kámo, oni to tu nemají, dívej, to je přesně ono, tohle, tahle. Akorát tady není dneska, dneska ji zase vyprodali. V tomhle obchodě se dá koupit Vincentka. Tady třeba tam matcha je tady třeba třikrát levnější než ve Whole Foods. Jo, a to je třeba úplně stejná krabička. Co se týče tohohle, tak třeba tady v tomhle obchodě konkrétně se dá koupit Vincentka, je to přímo voda stáčená z Česka. A dá se koupit nejenom Vincentka, ale přímo se dá koupit i normálně pramenitá voda, jakože čistá. Jinak zase klasicky destilovaná voda, jo, tady. A co tady teď je hodně populární, je jo, alkalická voda. pH 10, pH 8, jo, tady to, oni to všichni mají vždycky vyvěšené na tom, jak je to tady pH 9, 8 a podobně. Je to tady strašný hit, všichni to pijou. A jo. Tak se posunem.
No. She's like a little kid, like. Naše kameramanka má moc ráda bombony. Jo, jo. Já si koupit tady kámo něco, ne? Koupili jsme. Koupili jsme, co máš ty rád, jo? Jo, takže zase kokosové vody, další takové věci, co jsou tady. Dají se tady koupit úplně všechny možné příchutě, prostě každá voda má kokosovou, jahodovou, melounovou, jakoukoliv chuť. A je to bomba, jo, je to fakt super. Většinou se tyhle věci pohybují kolem dolaru, jo, 99. A mají tady proteinový vegetariánský suženky, cookies. Jsem se říkal, sushi, kaho. Pec, už si slepý. To jsou výborný. Jo. Tady americký, jo. Můžeme tam koupit. Mini. To jsou mini peanut butter a jelly sandwichy, co? Burákový máslo a marmeláda na chlebu a takhle mini, kámo, co to je? Já bys neměl, abys se necítil jako hříšník, že jdeš takové svinstva. Tak aspoň, že jsi tak malé. Teď je prakticky leden a tady jsou jahody, jo, třešně. Kámo, ty jsou vůbecky. No taky jsou asi dobře posprejované. Vidím si tenhle maličký košíček. Prostě s třešněma v lednu, je tam asi 10 třešní, stojí 7 dolarů, což je tyho kolik? 170 korun nebo nějak tak? Já si vezmu cereály. Tam ty blueberry jsou super tady. Sprout má super ty věci, že oni většinou věci jako borůvky a takové věci nabízejí ve větším množství, to znamená 4 tyhle boxy. Těch borůvek stojí 5 dolarů, takže hned si vezmu 4. To je super. No, a já to prostě doma nějak zase využiju. Něco hodím do proteinu třeba nebo tak, aby to chutnalo. To tady je taky v Americe, ty v každém obchodě vždycky dva za tolik. Jo, jo, tady právě tolik, hodně pečí, za tolik. Ale to je logické. Ty vidíš i třeba 10 za 10 dolarů, že? Ale pak když si koupíš jeden, tak jsi jeden dolar. Jo, jo. A oni píšou 10 za 10 dolarů, aby si koupil 10. Jasně, jo. Že takové triky jsou tady všude. Taky triky, ona většinou ta cena, i kdybych si koupil třeba dva jenom, tak ty dva prostě dám za ně stejnou cenu, jak kdybych si koupil 4, jo. Že to bude stát prostě 2,25. Takže třeba to mandlový mlíko je stejný. Jo, ale tady tohle, třeba jako teda nás pustit, tady toto je prostě syrové kozí mlíko, jo. Pure goat milk je nikdy nepřevařené, nikdy není pasterované, když ho necháte, dejme tomu 8 hodin, je tak na vzduchu, tak se vám z něho vytvoří automaticky tvaroh. Je to úplně pecká věc, jo. Pak pro kulturisty úplně mega. Ale zase, prostě 9 dolarů za, tohle je míň jak litr, 900 ml, 9 dolarů, to máš přes 200 za míň jak litr mlíka, plus ještě 2 nebo 3 dolary je záloha na sklíku. 3 dolary? Jo, jo. Cože? Nevím přesně kolik, ale myslím, že tři nebo dva, nevím přesně. A všude, kámo, tady v Americe všude je řecký jogurt, víš co? A je výborný, má hodně proteinu. Jsou největší balení, vždycky se snaží. To je něco jako tvaroh, my nemají tvaroh tady. Oni nemají tvaroh. Jenom kotyči, jestli oni nemají tvaroh. Oni mají tvaroh takový řídký, že v tom je ještě spousta té laktozy. Ale klasickou hrudku. Tady koupíš tvaroh, tady máš to, potom máš kotyč. Ale já vím, že v překladu je to tvaroh. Je to tvaroh, ale není to. Není to prostě ten náš tvaroh. To, co my se díváme, co my hledáme, je anglický curd. Prostě ta suchá, jenom ten čistý kasin, ale to tady nekoupíš. No, takže tady vidíte různé. Samozřejmě limonáda. Produkty a tak. Když řekneš v Americe limonáda, tak to není sodo, není to jakože kola, fanta a tak, ale limonáda je prostě buď z limetky nebo limo, z citronu, přesně. Prostě udělaný nápoj. A když řekneš v Americe, když chceš říct limonáda, tak to je soda. Já mu víš, dívej, proto třeba mám rád Sprouts, protože oni tady mají úplně fakt dobré diskonty. To je třeba skoro litr kafe, to máš jenom ten koncentrát, jo. A on normálně stojí 10 dolarů a dneska slavněný na 6, jo. Jinak pak stojí vždycky 10. To je litr kafe, je to strašně silné, používám to před tréninkem, je to fakt bomba. Normálně by si to mělo řídit třeba s vodou a neřeším to, prostě tam dám, pošlu tam celé. A tady v Americe taky mají kielbasa. Kielbasa. Ale kielbasa, tam je spousta kielbasa. Tady je přímo veganský koutek a tady můžete vidět různé veganské produkty. Nemyslím si tady, veganská, ale tady vidíš, tady nemáš majonézu a to je veganizer, vole, dívej. Vidíš, toto je pro vegany prostě majonéza, to bych nepozřel. Nebo tady máš prostě imitace čízu, jo? Veganský. Tu máš veganské klobasy, veganské síry, všechno to vypadá úplně stejně, ale chuťově, co si budeme povídat, klobasa je klobasa. Tak, jo, tady tak, tady máte tofu a další věci. Ale tady
třeba hned vedle toho jsou třeba vejce, tady vidíte úplně ten rozdíl, že Sprouts je o něco níž kategorie než v Whole Foods, protože tady už můžete koupit i třeba shit vejce, co jsou prostě z klecového kovu a tak, protože tyhle se nechlubí žádným tím, že jsou prostě cage free a podobně, jakože mimo klec, jo. A jsou jumbo. A jsou jumbo, vyžrané, jo. Takže většinou ta spodní řada jsou vejce, které jsou prostě low quality, nebo low quality, prostě ty slepice nejsou tak volně puštěné a tady dál, tady vidíte, že už to je cage free, no a tohle má, že to jsou už třeba, ale zase víš, jak je to třeba, tyhle nejsou organy, je to prostě jenom, že jsou krmený vegetariánskou stravou a nejsou v kleci, to znamená, jsou někde v hale, ale tady třeba tyhle vejce, tak tady máte napsané prostě, že jsou organic, ale jsou pasture raised, to je, že jsou na volném výběhu. No tyhle vejce zase stojí hodně víc, tohle jedno plátno stojí $6, no to znamená 12 vejce stojí $6. Takže bomba, pokud jdi, jakože strašná morda, pokud jdi sníte tolik jako my, jo. A pak právě, když právě nechcete jíst tolik vajíček a třeba pro kulturisty, jo, je hnusný, pro kulturisty prostě vaječní bílky jsou úplně super, víš co, tady to balení 50 gramů proteinu, zero tuky, zero sacharidy a jsou to prostě jenom vaječní bílky. A takhle prostě convenient, prostě naleješ to na pánev a máš 50 gramů proteinu. A hej, kámo, co, ještě tady chci ukázat tyhle. Tohle je nejvíc srandovní, jo, prostě zase pasture raised, jo, slepice venku na výběhu, ale tady máš normálně slepici týdne, kam, dívej. Tady normálně, tady máš normálně vyhláš, ano, dívej, bird of the month, kámo, dívej, to je přímo, to je bird of the month a dneska je to Sara, kámo, Sara je tento měsíc slepice, ne měsíce, bird of měsíce. The month, každý to mění, ale kámo, fakt to mění, začal jsem to sledovat asi takže, prostě pár měsíci. Why eat in, when we can eat out? No, jo, vidíte, amici jsou prostě jebnutí v tomhle, že oni se do všeho snaží dát nějaký příběh nebo něco a ta konkurence asi tady je hodně velká, to znamená, že musí to něčím přebít, takže tam dají slepici měsíce, která snaží nejvíc a oni tam mají napíšou, kámo, co ona nejradši dělá. Oni tam napíšou třeba, že ona ráda leží tam ve stínu pod nějakým křakem nebo prostě spáně, počkej si, to je, oni napíšou, dívej. To je hrozně chybí. Jo, tady máš. Love spending. Sissy Sarah loves spending her days outdoors eating fresh salad. To znamená, Sara ráda tráví svoje dny venku a jí přitom čerstvý salát. Rozumíte? Jo, slepice měsíce. Abyste to mohli vidět. Je to kámo psycho, tohle je fakt. A to všechno jsou od Sary, ovejčka. No asi nevím, jestli jsou od Sary. Můžeš si zeptat toho frajera, prodává, jestli to jsou Sary. Kokonat jogurt, kámo, dívej, to jsem ještě ani neviděl. Jogurt z kokosového asi mlíka, jo. No to asi jedno, jak tam máš to kokosové mlíko, když tam cukr a dáš tam tu kulturu, tak z toho bude jogurt, tak či tak. Jogurt dělá ze všeho, máš tu kulturu. Ale to jsem asi jenom jako pochucený jogurt, ne? Jako kromě jogurt a kelna, alternativ. To je zase veganská věc prostě, jo, pokud nejíš mlíko, tak. Jo, tady zase piva, a tady určitě bude plzeň. Všichni říkají, jakože v Americe, že pivo jakoby chutná jako hovno, ale je to kvůli tomu, že všichni si kupují tamhle to pivo. Bud Light, Coors, a to prostě je to nejlevnější pivo tady. A to je, když si koupíš Kauflandu pivo za 3 koruny, vole, to nebude chutná dobře. A když prostě se přesuneš, tak máš tady Plzeň, vole, máš tady prostě hrozně dobrý tady, pivo. Je, přesně, je tady strašně velký výběr a hlavně tady strašný výběr těch importovaných pivo. Takže, až přijedete, vole, Plzeň. Tak tohle něco nepijte, tohle nepijte, to je ta voda, co všichni o tom mluví. Ani ne Bud Light, ani prostě nic těhle. A nejhorší je, víš, what do you call it? Which one? PBR? PBR. PBR, tak to vůbec nepijte, tady to můžete. Máme tady odborníka na piva a můžu vám říct, how do you like PBR, Amy? takhle má ráda PBR, jo? A dívej, a tohle mě strašně baví, že tady všude máš na displeji napsané prostě, co pivo způsobuje, že a pivo nemůžeš pít, když si těhotná, takže, prostě. Takže když chcete dobrý piva, tak se přesunete někam sem. No, which one's good beer, Amy? Jo, dívej, tady už máš evropské ty piva, tady už to poznáváš prostě. Z toho. No. Tady máš hodně, z Belgie tady hodně je kámo pit. Belgický piva. Jo, české tady jsou taky. This one's good. These are supposed to be good. But these are like, tyhle ty piva jsou silný, já 7% máte. A pak tady mají, že jo, ochucený piva, jak doma, rádlerky. Ale tohle to nejsou rádlerky, jsou nějaký. Z těch takových piv, co jsou tady, tak mi chutná asi ty mexické, tak třeba ta korona není úplně špatná, zvlášť kolik taky, stojí. Takže ty pivní jakoby odborníci říkají, že dobrá není, ale nám chutná. Je to pivo, je to pivo. Je to pivo.
zase vína tady. Přesně. Jo, ale třeba tady se mi ta zelenina líbí, prostě oni to tady mají všechno tak naskládané a hlavně co x pár minut na to stříkají vodu, takže to vypadá prostě úplně fresh a všechno je to takové mokré, se je to tak, vidět, no. Jak je to všechno mokré a i na ty pitlíky prostě všechno se stříká ta voda. A, ale mě třeba tady ve Spravcu mi fakt vyhovujou ty, ta zelenina tady mi chutná a je to všechno fakt hodně na pána. A nejlepší je, že tady se dá koupit všechno během celého roku, jo. Kámo, a uděláme takový prank, jo. Koupíme kedlu, musíme se podívat, jestli tady je kedlu. A lidi neví, co je kedlu. Oni prostě tady nikdy, oni to tady mají vystavené, ale ti prodavači, když to jim to dáš do ruky, ona ti to natypuje jako squash nebo jako okurku. Nebo tak prostě, oni kámo neví, co to je. Kde je kedlu na vole, nejdi? Kámo, nemají kedlu. Dneska tu nemají. Ale normálně ho tady mají, protože tady bude vystavená ta cedulka určitě. Jak se jmenuje anglicky? Bohravý. Nemají ho tu dneska, ale normálně ho mají. To není kedlu. To je tata. Není kedlu. Já to bavím. Já taky nevím, jak kedlu bude. Nevíš, jak vypadá. Jsi tatar, prostě kedlu bude. Jo, mně se stalo hodněkrát, že jsem měl, že jsem kupoval kedluba a prodavačka mi to natypovala jako úplně něco jiného pro policii. A case of beer. Case of beer. There is a case of beer like in the trunk, the one what I bought. This is a beer, right? Takže jak jsme se bavili o tom root beeru, tak Michal si myslel, že to je pivo. To ne. To je limonáda. Jsi až prdel. Tak. Předtím se mě ptal, víš co, já doufám, že tohle pivo je dobrý, víš co, já říkám, jo, jasný, to je dobrý pivo. Ale já jsem myslel, že to je pivo. Kámo, teď to jsou nějaké maso, koupím si jenom rybu, nic víc nechču, koupím si nějakého, salmon, jestli tam mají hřibečky. Jo, šampiony a jejich modifikace, to jsou jediné druhy hřibů, které tady mají. Kokosový olej. Kokos prostě, no. Nejlepší, tohle je super. Že dlouho mi to trvalo, než jsem přišel k tomu teď říct? A kde je tu jungle? That's jungle. Ten jungle. Ne, tohle je fakt úplně super. Čerstvá voda a chudná to tak paně sladce. Já jsem to předtím, než jsem tady přijel, nikdy neměl. Pil jsi to někdy v Česku? Tady, jenom z je plechovky. To bomba, tady to uřežeš, tady toto? No kam, já bych to uříz tady, ale jak jsem prčko. Ne, ne, tady to právě, že je úplně tvrdé, ten kokos je měkký ze spodu. Tady to je úplně, tady to prodíravější prsta. To je bomba. Nejde to. Ke slámy, potřebuješ jich zbenčovat asi. Tady třeba jsou slaniny, tak tuhle si vezmu, tahle je moje nejoblíbenější. Tahle je fakt bomba. A zase spousta rozdělení podle kvality, jo. Jak maso a tak, to tady kupuju jenom tak maximálně ryby a hovězí, kuřecí tady ani moc nekupuju. Ale co je tady super, je kámo, jakoby krutí maso, takže protože jakoby ty makros na tom, víš co, máš jenom prostě jakoby 1% tuku prostě v tom celém mase, takže to je prostě výborná alternativa, když nejseš mletý hovězí. Ale jo, to jakože, když prostě tě zajímá, když prostě třeba chutneš nebo tak. No jasný, no, ale tyjo, já jsem až tady viděl, kolik oni toho jsou schopni pomlít, jo, ty stejné mleté kuřecí. Viděl jsi někdy v Česku mleté kuřecí? Ne, neviděl. Já taky ne. Tady vidíte, že třeba ten výběr toho není až zase tak velký. Takhle vysoký steak. Jo, ale zase ten výběr toho není takový, jak v tom Spravcu, v tom Holtníku. New York steak je taky, takže ribeye, New York steak, to jsem nejlepší. Já si vezmu normálně to. Filet jeden. Salmona? Prostě vezmu si salmona jedno, jeden filet. Lososa. Co jsi s tobou objednal, Michale? Kde? Tady? Lososa. Ale co jenom pound. A on mi to dá už je celé. Takže poundu tady dostane za $8. Takhle mi to tam naseká.
Týpek mi to uřeže. Nebude se s tím vůbec mazat. Jo, tady ten výběr těch ryb není úplně mega, ale já většinou tady kupuju buď jenom toho lososa, nebo tu nějaká ten steak, co tam vidíte, a nebo tresku, kterou tady ani nemají dneska. Je, či tohle tu nějaká? Jo. Je chutná, kámo, jak to připravíš? Hej, normálně to rozřežnu na půl, protože já si to nedělám jako celé na jednou, ale jenom to rozřežnu na půl, abych měl dva stejky a udělám jeden oběd, jednu večeři, ale hlavně to jenom hodíš na pánvičku, prostě jenom tak medium rare, víš? Já to dělám na oleji, udělám taky mix, kokosový olej a maslo, takový mix a na tom to dělám od koření, že dobré. Ale tady mají ten kód, tu tresku, jo? Kód je taky dobrý. A ta treska je taká plana, ten tu nějak taky, ale ten salmon, že má víc tuku, tak chutná a je víc, jo. Kámo, jako na obrázku ten tu nějak vypadá tyhle juicy. To tady je taky starý, jo, tenhle tu nějak není vůbec ok, tenhle bych si nekoupil. Thank you so much. Yeah. Did he give you 1 pound exactly? Yeah, I told him 1 pound. Exactly. Who is the boss? How did he give you 1 pound exactly? Jsem já boss jenom, ne? On je boss. Obchodování ve Sproutsu. Co? Co jsi říkal? Tak jaký máslo je nejlepší, Michale? Hey, nejlepší jsou tyhle, ale já půjdu do toho nejlevnějšího. A to je tohle, to je Sprouts. Tohle je pecka, na můj potřebu stačí. Tady v Americe? Tady v Americe vždycky ti říkají, jestli to máslo je solený nebo ne. Solený nebo nesolený. Jako, cože, doma je všechno nesolený? Nesolený, já si kupuji jenom nesolený. Tady máš vole solený, tady máš s kulturou. Takže nejlepší tady na Americe, co tady mají, kámo, sladký brambory za stejnou cenu skoro, jako ty normální brambory prostě. A ty sladký brambory prostě jsou úžasný, kámo. Mají hrozně moc mikronutrientů a prostě chutnají skvěle, takže doporučuju. V Česku tomu říkáte batáty. Jinak tady můžete vidět, jak se třeba prodává to organic, prostě ovoce a tak, že ten rozdíl je v tom, že to jabko vypadá úplně stejně, jako je na tom ta nalepka organic, jo. Můžete tomu věřit nemusíte, prostě mělo by to být prostě jiné jabko, nemělo by to být chemicky ošetřené a tak, jo. Máš hotovo? Já mám asi všechno, kámo. Takže Mikal, mám taky Mikal, menší nákup. proteiny a tuky, nějaký a tuk, zeleninu, nějaké ovoce. A sladkou čokolitu prostě. Co za kolik to má, kámo? To vypijem předtím. Hej, to není špatný, kámo. To si koupím na gej. Myslím, že jsem za poslední. Do you want one, Amy? Myslím, že jsem za poslední. A jak vidíte, normální vopry většinou, že jo, sladkosti prostě u kasy, tak tady ve Sproutsu, protože je takový zdravější jídlo. Jejich minimum, tak tady nic nevíc. Kámo, většinou tady jsou často, že jsou rozdravené hodnotí a o takových věcech, prostě tady je to zase vynahrazené něčím jiným. Když se nejhorší mezi českým obchodem a americky, že prodavačka si nemůže sednout v obchodě tady. Ona z toho musí stát celou šichtu a musí ti zabalit všechny potraviny. To znamená, ty tady stojíš, dáš jí prostě nějaké velké máš tam nějaké, dejme tomu, těžší věci, třeba jako melou nebo tak, a musíš jí prostě nechat, ať ona to zvedne a pak ti to ještě celé zabalí a někdy to je holka, která má 30 kilo. Je to pravda, no, jedno, já se vždycky snažím jim pomoct, a občas se mi stalo, že prostě, ne, nech to být, kámo, nešahej mi na to, já to tady zabalím sama. Že se ještě nesraní, že jim chceš pomoct prostě. A další taková věc, že tady existují prostě někteří prodavači, kteří nejsou jako, že by se součástí toho obchodu to neprodávají, ale třeba jenom sbírají ty nákupní vozíky po venku, co tam lidi prostě nechají u těch aut a tak. Kámo, to bychom mohli dělat video, takové profese, které třeba tady jsou a v Česku neexistují, třeba víte. Kámo, to doma moc lidí tam nenechá vozík. To nenechá nikdo, víš proč? Protože to mi 5 korun přece ne. Nebo 10 korun. Tady nemáš, tady vozíky na vozíkách není prostě nic. Ne? Oh yeah. So what we do, Amy, we have to put money, coin in the shopping cart. To use it? Yeah, and then you get it back and you get out. Back, so that's why nobody will leave it somewhere. Yeah, nobody leaves it in the parking lot. Well, that's good. That's a good idea. That's how it is. We need a bag? Yeah. But I will pack it myself. We will pack it yourself. Thank you. Michal bojí tady. Kámo, jedna taká taška
32 dolarů. To je kolik? 800 zhruba? Cca. Nákup za 800 korun. Mít 800 na týden v Česku, myslím, že by mi stačilo na žrádlo. No, tady to má na zítra. No, tady to mám na zítra, jo. Na zítra a to zítří do poledne. Thank you so much. Kámo, ty jsi zde napsal ten kód na to, ale já vím, jaký to je. No, takže tohle je můj oblíbený obchod. Proud. Za ceny přijatelnější než Volkut, za podobnou kvalitu. A je to lepší, no, je to prostě bomba. Dá se tam koupit. Je to super, no, máš tady prostě strašný výběr organických jídel a prostě zdravých jídel. Co bys řekl, že je taky největší rozdíl mezi americkým a českým? Asi bych řekl ten servis, jakoby, jak ti to všechno připravujou, víš co? To jak si můžeš koupit prostě už uvařený jídlo tam prostě, udělaný salát, všechno připravený. A prostě, jak jsou ty prodavačky milí k tobě, to je neskutečný, nejde, hey, how are you, like, how's it going? No, je to nezajímá, ale oni to prostě no, řeknou a mají ten úsměv, jo, ale to, víš co, já si myslím, že největší ten rozdíl v té variabilitě toho zboží. Že tady, i když máš třeba blbý Red Bull, tak ten Red Bull existuje třeba 20 různých příchů. Jo, každá věc, která tady je, nebo i jablko, tam bylo snad 10 druhů jablek různých, prostě od žlutého až po nějaké světlé červené, tmavě červené, prostě všechno. Jo, to, tak no. Já myslím, že to je asi ten největší rozdíl, nebo voda, tam bylo 50 druhů vod, prostě v Česku je voda. Jo. Pak máš minerálky různé druhy, ale voda je voda. A hlavně ty věci, jakože bez cukru, bez tuku, tak těch je tady mnohem víc, jakože všechno dělat. Ty různý druhy síru jsou prostě bez tuku, bylo bez cukru ty vody, jakoby do sodovky, takhle. Limonády. Takže tak? Sami můžete vidět, že třeba i Sprouts, i Whole Foods, co prostě každý obchod na něčem jiném. Můžete v nich koupit prostě jak stejné věci, tak totálně odlišné a hlavně ta cena se mezi něma prostě liší. Že tam je třeba Whole Foods je o hodně dražší. Takže tohle bylo asi pro dnešek nakupování. Určitě v tohle sérii budeme pokračovat, co se týče dalšího obchodu a nejenom co se týče potravin. Uděláme to určitě víc, takže když tak pište do komentářů, co byste chtěli dalšího vidět, jaký obchod by vás zajímal, jaké produkty a tak. A dík Kamilovi, sledujte ho na Facebooku, Instagramu, jak tě tam najdou. Takže najdete na Instagramu kamfit, kamfit, anebo najdete náš nový YouTube channel a to najdete pod Amy and Camille's Fitness Journey. Amy, A-M-I-E. Já dodám do toho, do popisu videa dám odkazy, takže ho určitě sledujte, protože s ním točím tyhle videa a je to o hodně lepší, když tady Kamil je se mnou. A čím lepší ta odezva bude, tím víc těch videí budeme točit a tím líp to bude. Pište, co chcete vidět hlavně, pište, co chcete. Pište prostě nápady a my si z toho potom vybereme, co budeme schopni udělat a co bude prostě nějakým způsobem zajímavé. A co bude v našich možnostech, tak jo. Nechcete, že chcete video s Trumpem, prostě tohle prostě nedáme, rozumíte? Možná za pár let. Pište kdekoliv, takhle z LA v okolí, z Los Angeles, prostě co tady je, jo, tak můžeme natočit. Jo. Tady je spousta věcí a nám to třeba už ani nijak nedocvakne, že třeba některé věci by pro vás byly, mohly být zajímavé, no, aspoň jasný. Pro mě. Jo. Třeba některé věci už jsou pro tebe úplně jakože běžná rutina. Jo. Takže tak, dobrý, takže se mějte, zdarec.